Dámy a pánové, naším dalším hostem je Anna Linhartová. Anna Linhartová, mladá, velmi talentovaná herečka, aspoň podle mýho názoru. Děkuji. A v současné době se postupně prosazující. První film byl Nevinnost. Ano. S Janem Hřebejkem. Ano. Že jo? Jaký to bylo, když jste, to bylo dost náročný, protože pokud vím, tak ta role nebyla tak snadná, že jo, na to, že byla první. A šlo tam hned o takový sexuální souvislosti, že jo? Mhm. Jaký to je? To víte, já si to neumím představit. Jistě. A když je to první, tak si myslím, že to je ještě o to těžší, ne? No to jo, to by asi bylo těžší úplně cokoliv, takže... A tohle bylo jako ještě o to těžší, nebo naopak? To nevím. To nejste schopná porovnat? Asi ne. Já takhle, já znám holky, které se chovají takovýmhle způsobem. Takže... Jako takovýmhle, tam šlo o, v té postavě o to, že ona falešně označí doktora, že jí znásilnil, že jo? No. Že jo. Tak. Čili znáte holky, které tohle dělají jako? No, znám jednu, no. Jak často to říká, jako nebo? Ježíš Maria, ne, to byla taková menší kauzička, ale... No to věřím, že to jako kauzička... Nebylo to nic vážného. No, ale tak to jste zvládla, nebo z toho jste se začala dobře, teď jste vystupovala nedávno v sitcomu tady na televizi Prima, že jo? Ano. Jsem vás taky viděl a myslím si, že vy jste nadaná. Myslíte si taky, že jste nadaná? No právě, že moc ne, ale těší mě, že to říkáte. A proč si to nemyslíte? Vy studujete konzervatoř, ne? Ano. No tak asi jste nadaná, to by vás tam jinak nevzali, ne? Tam je spousta nenadaných lidí. Jo. Jste si takhle podívala po třídě a řekla jste si, ježiš, tady vás je nenadaných. Ježiš, zrovna u nás ve třídě to je celá dost dobrý. Tam je to dobrý. No ne, ale tak vy jste chtěla malovat nejdřív, jak jsem si přečet někde, ale pak jste se dala na herectví. Ostatně to můžou být taky vlohy po mamince. No. Myslíte, že to je po mamince trošku? Jo, tak asi to není po tátovi. Aby diváci věděli, je moje přítelkyně taky kromě jiného paní Jitka Asterová. Ale myslíte, že to může být po mamince? No tak po tátovi to nemám, takže jestli po někom, tak po mámě. Asi. No, ale vy jste chtěla být malířka, pak jste se rozhodla, že vlastně by vás tohle zajímalo, nebo to si Ne, oni mě nevzali na to malířství, Tak jste to zkusila narýst a tam vás vzali. No. Do toho ročníku těch nenadaných, nebo jak se to tak... Ne, zrovna do toho ročníku těch nenadaných. No a teďko teda točíte s Tomášem Vorlem, že jo? Mm-hmm. Čili teď už to začíná, jeden film za druhým, ne? No, už to jede, no. Už to jede? Máte pocit, že to jede? No, docela jo. Jo? No ne, tak ono, když chodíte do školy, ještě do kterého ročníku chodíte? Do třetího. Takže máte ještě jeden a pak ještě dva, nebo jak to tam je? No, pokud teďka nějak jako neodejdu, tak ještě jeden. No tak to je jasný. To když odejdete, tak to končí tím ročníkem, kterým odejdete. To jako já bych mohl učit tohle. No. No a co je pro vás takový to měšťáctví, nebo nabobství, nebo co je vám odporný trošku na těch starších lidech? Třeba jako jsem já, nebo to. Ne, to ani nic, to mě spíš jako, že tam... Nebo na jiných, než jsem já, ale... Jasně. Jsou to... jako, co máme na nich třeba odporný, jako myslím ze zvyklostí, nebo takových způsobů života, nebo ta... No, netuším nějak úplně, jakože... No a tak trošku to... asi ne, nebo třeba máte nějaký problém s maminkou třeba, že... Ne, vůbec, že a tak to není stará. No to je pravda, ale já myslím, jako jestli je něco podle vás přežitek, že to dělá jako postaru. Jo, tak ježišmarja, podle mě jakoby každý starší člověk, který se neinspiruje tou dnešní dobou, no a to zní strašně... Nezní, no a tak mě pomožte, že já bych se rád inspiroval, ale jsem takový trošku debilní, takže ne, tak... musíte mě to říct polopatě. Čím bych se měl inspirovat třeba, abych nezůstal trčet ve stáří? Tady nejde o to čím, spíš jako... Že ty lidi si říkají, za mých mladých let jsme jo, takhle, no to ne, to já neříkám, ne. No tak jste za vodou. Tak jsem z nejhoršího venku, no. Takže stačí, když místo toho řeknu kdysi? Ne, tak jako, my jsme to dělali takhle, ale že to děláte takhle, je v pořádku. No to já neříkám, ne. Já nestojím o to, jako tohle říkají úplní kreténi, za našich mladých let, to já vím, že nemůžu. Jistě. To si můžu myslet, nesmím to říct, ale když bych, jako, já chci být cool, to znamená, když přijdu na mejdan, aby se skoro nepoznalo, že jsem starší.
Jo. Kromě toho, že mám koženku zrasovanou, ale... Rozumím, jako když tam přijdu, tak o čem se vám začít bavit? Přijdu na mejdán, budeme hulit nebo něco? Ne, tata, co... tohle já vůbec třeba nevím, protože já nějak Ježíš, tak proč se vás sem zvali teda? Myslím, že mě s tím neporadíte, no ale tak si občas sejdete s mladýma lidma, s vrstevníkama, ne? Jo, ale my právě nejsme takový jako hej kámo, máš... Ne, tak to já nechci, ne hej, tak já nebudu chodit mezi tyhle hej kámo, budu mezi mladý inteligentní lidi inteligentně se pobavit, ale abych se neprovázal hned na začátku, tak s čím třeba můžu začít, když přijdu? Přijdu na kafe do kavárny, sejdeme se, Blanka, vy, Jaruna a já. Jo. No. Tak co, čím začnem třeba, nebo co bude takový jako... Žhavý téma, abych tam nešláp hned vedle, že bych řekl, jsem vytáhl žumpu letos. A to by bylo zrovna docela v pohodě. Co? To by bylo zrovna docela jako... Žumpa by byla dobrá? Dobrý. To by docela jako... Jo, rozvedlo. Že by to naopak bylo jako od vás? Jo, to bylo dost od vás. A mám to říct nějak jako normálně úplně, nebo mám říct ty vole, jak jsem vytáhl žumpu? Ne, to právě, jakože na normálně. Vážno. Na vážno? Mm. Jo, jako úplně na vážno. No. Vytáhl jsem žumpu. A Veruna se svalí. A řekne, wow. To je ono, ne, opravdu, ale. Vy jste byl naposled na Facebooku? Na čem? Na Facebooku. Na takovou drbárnu já nechodím. Nechodíte. Ne. Já tam byl jednou a od té doby do dneška před 2 lety, do dneška mi chodí z Facebooku zprávy. Nikdy jsem, už jsem to odhlásil všechno, do dneška mi chodí. Ani na... A co vám píšel? Že mě, paní 65 let, že mě miluje, že má doma moji fotku, já nevím co, někdo, že jsem úplně blbej a ještě jsem plešatej. No tak samý novinky, že jo? A taky je dobrý Bado. Znáte Bado? Ne, Badu, no. Buďte rádi. Tam mám taky asi 200 návrhů na svatbu a tak. A jednou jsem tam, dostal jsem pohlednici, a tu jsem si o tam tak musel vyzvednout. A tak jsem se nepřihlašoval, jenom jsem tam dal svůj nějaký nick nebo něco. Do dneška mám návrhy svatební a podobně, nádherný. Jak dáte nick? Kdybyste chtěl ženu kolem 60. Po všem. Přesně. Ano, ano, to známe. Neblázni, když už jsem ve věku. No, ale co, čili tohle to, když budu, tak jsem alternativní a jako to se vydá. A naopak, je něco, o čem bych to neměl říct třeba? Že jako, to odsuzujete? No. Je něco takového? Jakoby obecně... Třeba Mariana, co mám říct? Tak co chcete, že jo? To není jako, že všichni mladí hulej a... Já vím, že to no, tak, tak není. Tak v tom případě, no, co chcete, můžete no, říct. Ale já se ptám vás, tady byste mi poradila. Když přijdu a řeknu, jsem nějaký nevyhulený nebo něco, tak jestli neřekne někdo, ježiš, ten je starý jak Metuzalem, že jo? Ne, to ne. Ne, to nehrozí. Možná budete trapnej, ale ne starý. Je takhle. Tak. Proto se s váma radím, no, abych nebyl trapnej. Tak možná jako nesnažit se napodobit mladistvej slang. No to bych já no bych to nechtěl jako dělat, to by... ale já si myslel, že vy mě poradíte, co tak by náleželo mýmu věku. Já jsem z toho pochopil, že by bylo nejlepší, tam nechodil vůbec. Ale ne, přijďte. Jako. Jo. No a prosím vás teďko ještě zpátky k té vaší kariéře, tak teď už jste rozhodnutá, že budete herečkou? Ne. Nejste? Já nechci být asi úplně jenom. Jenom? No. Čili vy byste si k tomu ještě něco chtěla přibrat? O čem uvažujete? Chtěla bych teda si otevřít restauraci, no. Vy byste si chtěla otevřít restauraci, že byste ji jako provozovala? To je dobrý Bazila. Nápad. To je dobrý nápad. No, děkuju. Yeah. Hubená je, potřebuje trošku přibrat. No, je... Výborně. To je stará móda, víte. Dneska se nosejí tenčí. Všechno a... starý není blbý. Není, podívejte no, se na Francii. Oni jsou dneska hubenější, ne, že jo? No já nevím, já se snažím přibrat třeba. Jo? No, ale já furt pijím a nějak... Já to držím dobře. Ale vy chcete provozovat restauraci nebo ji tam vařit? Vaři, vás baví vaři? No. Opravdu? No jo, no. Když třeba vaříte, tak co vy uvaříte? Jako takový nejtěžší pokrm, který jste dělala? Nejtěžší? No jako nejkomplikovanější kulinářsky, jako nejkomplikovanější. Z hlediska vaření. Nebo jaký vzor máte, kterou kuchyni? No. Která vás baví? Tak jakože, tak baví mě francouzská, ale jinak konkrétně Jamie Oliver mě baví, tak samozřejmě, protože ano, je nejlepší, takže. No, čili vaříte jako on, jo? Ne, to ty jsi Maria. No ne, ale tak třeba, kdybych měl přijít na oběd a chtěl bych to nejlepší, co umíte. Tak co máte rád? Jestli něco lehčího, nebo...
Ne, co byste mi vy doporučil? No, dobře, tak Ježišmarja, tak já asi, když někdo přijde, tak... Se mnou mluvíte, jako když otravoval trošku. Ale ne. Jako bych to znal od někud, že jo? Ježišmarja, tak co, no. Já jsem se tak zdvořile zeptal a jo. Když vám se nechce, tak jsem vám dal jako příklad, kdybyste mě měla třeba pohostit tím nejlepším, co umíte. To je to jako fikce, jenom taková hra. Dobře, tak, co... tak jo, tak... Umím třeba fakt hodně dobrou hráškovou polívku. Že bych se vlek přes město kvůli hráškový polívku. A pak bych vám třeba dala nějaký steak s něčím. Steak s něčím, jo. No, třeba s nějakýma bramborama a fazolema a vším takhle možným. Nějakým... Ne to vším takhle možným, pak řeknete, ono nic nebylo, takže tam je... Fazole taky nejsou. Ale vy podceňujete tu hráškovou polívku, ale to je tak dobrá. Ne, opravdu... No ale je to jenom hrášková polívka. Ta má svoje limity. Ne, ale... Ta... Já vím, jako... nejsem takovej hráškař, aby kvůli ní letěl přes město. Proto se ptám. To je hrášek. Kvůli hrášek. Sora. Jste ještě, není, ještě není čas. No, jsem. Jo. Není to vidět. Jak se to projevuje? No, tak melu blbosti. Já. Tak, jako. Tak si tak jako... Jako? Hej, mrcasím. Že se mrcasíte? No. Tohle je ono? No. Čili vy se stydíte jako na povel, když je potřeba. No, když mi někdo řekne, ale jestli se náhodou nestydíš, tak to jako začne a tečeš, to je A já mám pocit, že se opravdu stydíte možná, ne? Když se vám tak jako zakalili očička. No. Čili vám stačí říct, ty se stydíš a vy se úplně jako... A co jste říkala, že to děláte? Kdy? Když se stydíte. Jo, když se mrcasím. Mrcasíte? No. Mrcasíte. To je pěkný slovo. Já to němu nic nemám. Mrcasíte. No, ale... Řekněte to anglicky. To jste ovšem Aničku úplně rozbudáce. A ještě, že tu nejsou kamarádky, ty by smíchy umřeli, že jo? Anna Linhartová!